Vůně uzených ryb a grilovaných dobrot přilákala do areálu rybářské chaty v Kosticích první červencovou sobotu spousty gurmánů. A to jak těch místních, tak ty z okolních vesnic. Takzvaný rybářský výlet je totiž oblíbenou akcí s dlouholetou tradicí. Rybářský výlet, to už je historie, to už je taková tradice. Organizuje to místní svaz rybářů a mohl byste nám říct, co ještě svaz rybářů dělá? No, organizuje to většinou vesnic rybářky, proto to má název rybářský výlet. A co rybáři dělají, tak děláme ještě pro mládež, pro děti, děláme čarodějnice, čarodějnic, potom tam děláme dětský den, děláme rybářský výlet, ten děláme dvakrát a na pozdě děláme takovéto country show, takové, no, těch 5-6 akcí ročně děláme, plus teda rybářské závody, jo, pro dospělé a pro děti. Co tady dneska hosté mohou ochutnat? No, dneska tady máme, jak vždy, tradičně smažené makrely, uzené makrely a cigáro. A potom teda občerstvení, jak se sluší a patří. Já se zeptám, kdo vás přivedl k rybářství? Je to u vás nějak rodinná tradice? Ne, no to je takový koníček od mládí, už od dětství vlastně, když jsme si jako párta z kluků chodívali na ryby, vlastně ještě když vylévala Morava a Kyjovka, když tak jsme chodívali vlastně do těch járků, lebo kde ta voda opala, tak zůstávaly ryby, tak jsme na ně chodívali. No, tak už je to, já vím, taky 50 let. Místní rybářský spolek je velmi aktivní a během roku pořádá hned několik akcí pro širokou veřejnost. Rybářský výlet se koná hned dvakrát do roka a je příjemnou příležitostí také pro bývalé rybáře potkat se a zavzpomínat. Kdo vás přivedl k rybaření? Ne, nikdo jiný než sám. Jako. Víte, když jsme byli děcka, tak jsme potvory, rozumíte, chodili, jak se říká, pytlačit. Urzali jsme si kus palice, mamran dal kus šňůrky, udělali jsme z háček z tohoto, ze špendlíku, dali jsme nějaká návrha a také krásné, rozumíte, ty prčky, které se dívali, potom jsme. A někdo měl doma trošku, ne doma, jako v kapsi trošku soli, tam jsme to opekli a vážně to bylo co nádherné. Opravdu, to jsou tak krásné vzpomínky, že to už dneska je neskutečné, protože ty děcka dneska nic nedělají, protože jenom jsou zavřité baráka, protože jim aspoň trošku zabrali. A to já už jsem prostě z toho takový, víte, nervózní, hodně nervózní, že ty děcka vidím, že nevidím, nebo nevidím prakticky, jo? Že jsou doma jenom se hrají na tento, ale ten život tenkrát, je z toho jedno, jak je dneska. Jo. Takže bylo to parádní, bylo to něco nádherného. A postupně jsem prostě postupoval výše, potom se dělal jednatela v rybáře od ze začátku, potom já nevím, za rok, za dva, začal jsem jednatel mezi těma už starýma rybářama, potom jsem postupoval dál do této funkcí, jako jednatel jsem dělal furt, rozumíte, až do roku 2008, než to tady předvali mladí lidé prostě po nás, jako víc. My staří rybářky jsme ryby, prostě už jsme to pustili mladí, nemůžeme to tak držet, rozumíte? Protože už oni mají jiný mysl, jak máme my, rozumíte, že prostě brali to tak, jak to je. No. Za hudebního doprovodu si podvečer užívali dospělí i děti. Ty se mohli vyřádit na trampolíně, kolotoči nebo si zatancovat. Odkud jste sem přijel? Z Rumburka. No, v Hradce Králové samozřejmě, ale jako jsem až z Rumburka, no, to je pravda. Jak jste se o téhle akci dozvěděl? No, tady od Zena Uhra, asi tak před 2 hodinama jsem se dověděl o této akci. A jak byste ji zhodnotil, jak se vám tu líbí? No, dobré rybičky, dobré, ale hlavně jste udírný, úplně super. Hosté si tu mohli vychutnat nejen oblíbené rybí menu, ale také příjemnou a pohodovou atmosféru, která rybářský výlet oprávněně řadí mezi stálice místního kulturního kalendáře.